je to úplně boží. Tak jsme se rozhodli, že s Leonkem zkusíme Konkurs šach. Ahoj všichni, doufám, že se máte krásně. Vítám vás u dnešního videa, u dnešního vlogu. Potřebuju totiž dneska vyjet do města. Potřebuju zajet do nějakého Elektra, koupit si barvu do tiskárny, protože včera jsme byli se štěňátkama na očkování, čipování a na takový tý všeobecný kontrole. No, což znamená samozřejmě jediné, a to, že se blíží odjezd do nových domovů. Už by měli odjíždět příští týden. Takhle to strašně rychle, to říkám vždycky, ale vždycky to uteče ještě rychleji, mám pocit. No, takže řekněme, že o víkend se asi tiskárna nezastaví a už nemám černou barvu, takže potřebuju zajet do Elektra. Taky bych se ráda zastavila u nás tady v takovém hobby marketu a chtěla bych koupit takový ty plastový obrovský pytle na ložní prádlo, jak z toho pak vysajete ten vzduch, víte, co myslím, tak to bych potřebovala koupit, podívám se, jestli tam má nějaký chryzantén, je hezký, protože ještě nemám hotovou výzdobu venku, tak to bychom možná ještě udělali dneska. No a pokud stihnem, tak ještě bych ráda uklidila koupelnu nahoře, ale nevím, protože přijedou děti, musím balit, protože o víkend jedou děti babičce, takže musím zabalit věci. No a to je asi tak v rychlosti všechno. No, ještě nějaké jsou venku, ty vyfasovali snídani před chviličkou. Ještě to nedojedli. A už je to s nima fakt jako mazec. A to nebudu lhát. Dobré ráno, sluníčko nám svítí. Je krásně dneska. To je takový ten úplně ideální den, kdy prostě je to jenom na dlouhý rukáv nebo na džísku nebo na jenom koženou bundu, tak jako zlehka. To mám nejradši. Takový to hlavní léto by se dalo říct. Já jsem zapomněla včera zavřít okno. Si tam šálnu. Včera vezli štěňata na očkování, ale nic tam není. To je tak, když si to myslí, že tam je nějaká překážka. Tak jedem, už je 9:30. Ať tam zbytečně nestrávím moc času, než musím, to úplně nemám ráda. Někde zbytečně moc dlouho a pak přijedu a musím kmitat, protože přijedou děti, protože pak kroužky a tak. No a dneska večer mi přivezou pro štěňátka výbavičky. Pepelko mi je dneska přiveze, vždycky jezdí kolem 10:00 a teď přijede mezi 16:00 a 18:00. 3 na prd, protože my nebudeme doma, takže budu spolíhat na dědu. Tak, já už jsem před Elektrem a jdem na to. Jsme tady. A jdeme. Vřesuje to teda jak nevím kde. Ale ty chryzantény. Ještě takovou. Tohle všechno mám už. Tak a tady bych si ráda vzala tohle. Tady si tu trávu takovou do truhlíku. No a tady je moje oblíbená část. Tady mám nějaký vosk za ostřice. Tady mám vosk do aromalampy. Ten si vezmu. No a tohle vždycky miluju. Tady je to úplně boží. Krásné věci tady mají. Tohle je taky hezký, to bych mohla vzít. Tohle já přesně potřebuju. Au. Tohle. Jsou tam větší, vezmu a to menší. Kup je hotovej. Samozřejmě vzala jsem víc věcí, než jsem chtěla. Jak jinak? Tak. Vzala jsem tady ty garníže. Ty mám vlastně na oknech, kde se nedá jakoby vrtat. Tak
Některý utrpěli, hlavně v zimní zahradě, tak jsem koupila nový. Koupila jsem si rukavice. Tady ten sáček. Ještě jednu stěrku. Další sáčky, to je na ozdobu, to jsem říkala. No a pak tady mám, vlastně jsou nálepky na ty garniže. A ještě jsem si koupila vykrajovátko dýně na perničky. Tak. Jdem. Jo, už jsem zamkla. Šup. Krát. Sedem koběru, co? To nevím. Jo, ano, vím, já jsem si tam vyndala mletý maso. No a přiznám se, neodolala jsem a vlastně cestou z hobby máme Pepko, takže jsem tam ještě zaběhla a pořídila jsem další dva tady z ty hrníčky, zase je tam měli. Měli tam i ty bílý, původně jsem myslela, že vezmu ty bílý, ale ty oranžový jsou prostě skvělý. Takže jsem vzala dva další a koupila jsem tam ještě tady tu svíčku, tu dám na botník potom. Taková svíčka. Co ale jsem chtěla, ježiš, teď jsem to nějak sundala, to těsnění, to budu se udělat. Co jsem ale chtěla, byly nějaký jako podzimní vůně, takže hned právě vedle Pepka je asijský nějaký shop, tam prostě prodávají úplně všechno, kromě chleba. A koupila jsem tam tady tu od Airwick, Vanilla Cookie. A ještě jsem koupila tady tu, že to dám vlastně na poličku tady do obýváku. A to je vyloženě jakoby pumpkin spice, tak jsem na to zvědavá, jak to bude vonět. Já jsem si musela stáhnout vlasy, protože mi vadí, když se mi pletou. No ale jak jsem byla v tom elektru, tak jsem ještě koupila baterky a vlastně jak jsem tam chodila, tak nám se rozbila varná konvice, nebo jakoby rozbila. Rozbilo se nám takový to, jak mačkáte, ona se otvírá ta hlava, chápete. Takže se to rozbilo, nějak se to úplně promáčklo. A ona už je přece jenom jako hodně stará, tak jsem říkala, že koupím novou. No a jak jsem tam šla, tak jsem tam našla právě tadictu, vám kážu. Jak jsem tam chodila, tak jsem našla tadictu černou, matnou, vyrchlovanou konvici, jak jsem si říkala, že to se sem bude hodit. Nebyla ani drahá, stála asi 600 jenom. Byla nějak v akci. Tak jsem si říkala, že ji prostě vezmu, když už tam jsem, tak ji vezmu. Tak ta prostě matně černá, myslím si, že sem se to hodí úplně dokonale. Jsem si udělala kafe a mimina venku pijou a byla zlodejlý. No a už mi taky dorazily domů děti, Leonek teďko běžel nahoru se převlíknout, takže si bude hrát. A zvyky potom odpoledne jedeme na angličtinu. Se tady před chviličkou stavil Honzik. Přivezl s Pepou dřevo. My měli dneska půjčený vozík, tak nám přivezli dvě palety. No, takže myslím, že víkendový plán je jasný. Vytrhám tady pak tady to. Já vůbec nevím, co to je, ale vždycky to udělá takový hezký převisy. Tak to vytrhám, tohle možná tady nechám. A dám sem právě podzimní kytky, co mám koupený. Tady jsem zatím dala jenom vřes. A tady mám tu chryzanténu. Tak to tady zasadím. Tady dám prostě dýničky, blablabla. Tady muškát, který mi spadnul. To budu ještě muset poprosit mojí úžasnou tchýni, aby mi pomohla to pak všechno zazimovat. Nebo vůbec nevím, jak to funguje, jak se to dělá. To vlastně samý budu dělat tady. Tady vytrhám ty suchý kytky, už co prostě tady nemají být, to zelený nechám. To samý tamhle. Tam akra musím vytrhnout tady to, to už je suchý. Ale ještě k té výzdobě, tak jsem zdobila takhle okna. Vrátila jsem tam zase záclony po roce a nadělala jsem si takhle z barevného papíru prostě lístky, ty jsem tam polepila. No a vlastně sem chci ještě udělat draka, takového toho klasického. A tady vlastně bude mít ten ocas, bude tam ty mašličky a tak. Tak to ještě udělám. Moje levandulky nepřežily. Čekaj, kde to je? Tady. Tady jedna. A
tam vzadu ještě druhá a ty nepřežily, ty jsou úplně odtrhaný. Tam je ten keř taky, je odtrhaný. No ale co vzali úplně, je tohle. A já nevím, co s tím mám dělat, jestli to zase vyroste, jestli to mám úplně oškubat u země, nevím. Nevím, budu se muset zeptat. Ty jsi dostala dvojku, jo? Jo, s matiky. Ale dobře jsem to vypočítala, ale započítala mi to jako chybu. A pak jsem nepřičítala jedničku. Takže za to druhá chyba a takže dvojka. Já jsem ráda, že to není trojka. Takže až se děda zeptá, co bylo ze školy, a ona řekne, že je dvojku z matematiky. Ty umíš jedna plus jedna. Tak. Nenatáči mě. Promiň. Najednou. No bych chtěla natáčet sama na svůj, víš, to je rozdíl. Sama na svůj, tak si tam může vzít ten Canon. No ale my nemáme druhou baterku, my nemáme druhou kartu, bych musela koupit kartu, víš. Koupíme kartu? Jdu, musím jít, ať jsem brzo zpátky, ať si můžeme vykoupat a jdem. Čau. Čau, lásko. Čau. To se zlobí. To se zlobí, Vikinka. Ty vy se vždycky v něčem vyválíte. Co? Já bych vás pustila, ale vy mi zničíte další kytky. A to teda ne. To teda ne. A když Vicky nám teď odjela, tak my vám něco řekneme s Lounkem. Jak víte, Lounek dřív chodil na fotbal, ale bohužel ho to nebavilo. Takže jsme s ním sekli a pověsili kariéru na hřebík zatím. A furt jsme hledali nějaký kroužek, který by Lounka bavil a kam by mohl chodit. No a jelikož ho poslední dobou začala hrozně bavit jedna hra. Šachovnice. Tak jsme se rozhodli, že s Lounkem zkusíme... Konkurs šach. Šachovnice. No, konkurs úplně ne. Jdeme se dneska podívat, protože tady máme šachový klub u nás v městské knihovně, tak se tam dneska půjdeme. Jak chodíme do knihovny? Jo, tak, fakt? No. Tam to je, no. Ty jsi to nevěděl. Ne, paní učitelka celou dobu neříkala. Aha, tak tam právě je šachový klub. Tam je taková herna. Jo, no tak tam právě jakoby hrajou dospělí a pak tam jakoby je ještě mládež. A Leonek se tam dneska poprvé jde podívat, nebo my jako všichni, tak se tam jdeme podívat a jsme zvědaví. Jako to bude bavit, protože je pravda, že opravdu doma hrajeme hodně často a Leonek umí prostě... Vybrat hodně a moc nepamatuju, jak se všechny jmenuje. To nevadí, on furt, už od včerejška, on vlastně se šel lehnout a začal říkat, že má hroznou trému, že se bojí, že se ho budou ptát, jak se ty figurky jmenujou a on si to nebude pamatovat a že se ho budou ptát, jak se s nima hejbe a tak... Hejbe to vím, ale... Jak se jmenujou? No to nevadí. Já asi vím všechny, ale kromě jedný. Jo. Co to je? Rozříznutý obličej. Střelec? No. Rozříznutý obličej. No, jsem s nami říkali, že to je rozříznutý obličej, jo. Pan Koník. No, takže se hrozně, hrozně těšíme a uvidíme, pokud to půjde. Já teď nevím, jestli to má jenom v pátek na 2 hodinky, anebo i ve středu. To se musíme jako zeptat, protože tam jsou jakoby 2 varianty, ale jsou na jiném místě. Tak nevím, jestli to jako patří k sobě nebo ne, tak to vám pak když tak ještě dopovíme. Hroznou radost, viď? No. Že? Aspoň někam asi budu chodit. No když tě sport nebaví, to je těžký pak. Nebaví. Hej, sport, co mě baví? Šachy. Byla tam mač dábový. Děkuju. Druhý den ještě 100% lepšejší jak včera. Ty jsi taky tam začala chodit na ty šachy. Určitě, já už toho nehraju. Jak to? Protože co mi to dá, že furt prohrávám? Já jsem chtěla zeptat, co by ti to dalo, kdyby si furt vyhrávala? To není furt. A když furt prohráváš? Tam je největší problém. Víš, jaký je největší problém? Tam je největší problém ten, že já přejítím v prvních 5-10 minutách, že mě totálně valíš.
náhodou bych tě nechal vyhrát a ty budeš hrozně... A ty budeš... smutná nebo nějaká prostě taková pochroumaná z toho, že jsem tě snad nechal vyhrát, snad úmyslně. A když tě porazím... Prostě dělával, já jsem pak si se prokéc. No. Tak mám tě nechávat, tak mám tě nechat vyhrát, nebaví, nebo tě mám porazit? Protože to vím. Protože už toho nemám radost. Ale každá ta hra je těžší a těžší. Kazil jsi mi radost. Ne, každá ta hra je těžší a těžší. Ne, ne. Z mýho hlediska. Ne. Přestaň, uklidni se. Jsi to zapomněla, ne? Ne. Co to musí dostavit? Počkej, co se mi přiblížil úplně. To si je najde? Co děláš? Jo, tak Leonek tam zůstal. Jsme čekali, že... Co je? Co? Co je? Aha, myslím, že se něco děje. No, Leonek tam zůstal. A my jsme mysleli, že by chtít, aby jsme tam byli s ním. Ale samozřejmě nechtěl. Nebo samozřejmě, já jsem čekala, že bude chtít. Ale on nechtěl. Tak si vykyšla koupit zmrzku, ti vezeme babičce. Ještě musíme zaplatit parkování, jo? Nezapomeň na to. To jsme nebyli takovou dobu. No, hodina, 30 minut zdarma. 36? Fajk. Jo? To je tak, za nula. Super. Taky už jsem špatný, viď? Hmm. No, to víš, jo. Počkej, tady musíme vzít. Vicky, tohle to si čekni. Tohle vezme Vicky, já vezmu tohle. Ty nemáš na tom úkole na víkend? No, no, no. Paní učitelka Nováka, paní učitelku Kytkovou totiž naučila, že nejsou zvyklí ani rodiče, ani děti, ale hlavně vůbec rodiče nejsou zvyklí na to, že by měli o víkend úkoly. O víkend se totiž má odpočívat. Jo. Tak proto dostávají úkoly ve čtvrtek. Aha, tak to jo, tak jdem. Kruto přísný. Tak my už máme Leonka. Ještě se uvidíme, vej. Naučil se tam rošádu, hráli a zašli jsme si na zmrzku. Viktorka měla už, když jsme jeli babičce. Viď? Já mám Míšu. Já mám Míšu. Mám Míšu. Ha? Stačí, dobrý. Dobrý, stačí. Já jdu chystat večeři. Dneska jsem se rozhodla, že budu dělat punča domácí. Dělám ho vždycky podle Kamu. Mám tu její nejbarevnější kuchařku a je to de facto jediná kuchařka, kterou používám. Vlastně najdete to na stránce 184. A je to taková bunča. Akorát já teda nemám vepřový buček, ale mám krkovici. A vlastně k tomu potřebujete dále jenom cukr, rybí omáčku, sojovou omáčku, česnek. Já teda zázvor nemám, to se přiznám. To se přiznám, že zázvor nemám teda. To jsem opomněla. Ale je to strašně jednoduchý, jenom to nechá tam chvilku namarinovat. A pak to na pánvi prostě sprutká osmahlo. To je strašně dobrý. Vlastně se to namáčí tady v té omáčičce. A já k tomu mám teda jenom zelený salát, oni k tomu mají i ty svoje a klíčky, ale to jsem tady u nás ve městě nesehnala, takže máme jenom modový salát, ale nikdy nám to nevadilo. No, já pustím Daily a vrhneme se na tu marinádu. Napoj, jo! Pojď Daily, dostaneš kosti. Chceš? Chceš? Sedni si. Pomalu.
kousej. Kdybys to odnesla štěňatům, jo? To nevím teda. Chceš to odnes štěňatům? Kdybych věděla, tak... Tak utíkej. Jsem to fakt dáš, jo? Člověče. No opravdu. A nezajímá je to, veď? Ne. Jdi si za mámou. Ty půjdeš domů za chvíli. Běž. Ne. Ne, utíkej. Šup. Dobře, no, tak vítejte. Ježišmarja, ty to nemůžeš vyskočit. A... Žižu máj. Dej mi papa. Tak, maso už mám takhle připravený. Nechám ho odpočívat. Samozřejmě čím díl, tím líp, jo. Já to dělám takhle fakt na rychlovku. A půjdu se vrhnout tady na tu omáčku. Já ji dělám vždycky... Tady jsou vlastně ty dávkování, tak já to dělám jakoby 4x, aby jsme toho měli víc. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, 'cause I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine. Nádherně karamelizovaný vepřový maso. To už vypneme. A tady se mi vaří nudle. Takže dáme nudle. A jogurt. No? Super. Já jsem v ponožkách venku. Hoši. Teď tam uklízí Bobek. No, tam je kdo chrápe, tam má pelíšek, právě vždycky stín, tak se spíš držej tady. No, hračky, jídlo tady máte, jste ještě nedojedli všechno. No, ty tady ležíš, schválně, abych nemohla. Tak, takhle to vypadá. Tady máme takovou tu vodu. Akorát buď se mi skaramelizoval cukr, anebo nevím, proč je to tak tmavý, protože normálně to takhle nebývá. Ten papat. Dejli, škoda, že si nedáš. Ty jsi měla vepřový testy, veď? A dokonce jsi si podělila se štěňatama, čověče. Dejli se bojí. No, my jsme se tady pustili na Netflixu Monstra. To jsou bratři Menendezovi. Miminka se teďko pustila domů, protože se půjde pinkat. Tamhle už se uvelebili. A my se drbé. No. A sranda je, že oni vždycky jsou tady vepředu. A vlastně do bedny skoro nelezou. Maximálně se vykadit. Daily je chudák. No, ty to namažu, jo? Namažme se. Namažu se. Namažu se. No. A my si donesli květináč z venkova. Proč ne? Pokud nezjistíte, že z domu zmizely nějaké věci. Jste tady všichni jako namačkaní. Ještě do domu 2 hodiny potom, co se střílelo. No. Where's Dad? Kam ležeš? Kam ty ležeš? Nemůžeš ty. Ty se šklebíš ty. Nepůjdeš ven. Půjdeš se pinkat. Žádný takový. I když vaše máma nevypadá na to, že by chtěla jí pinkat. No. To bude ta holka ostravská. Ta holka z Ostravy bude. To mít krátký zobák. Bude štíkat krátce.
No, my jsme zkoukli dva díly. Jeden a půl. Jeden a půl dílu těch bratrů Menendezových. Úplně mám, já nevím, takový smíšený pocity z toho. Protože třeba, já nevím, jestli ty to znáš, ale já to znám třeba tak, že to byly ty chudáci kluci, který byly jako zneužívaný těma rodičema a oni pak jako z toho, jak byli zničený, jako zabili. Jenomže teď, když koukáme na ten dokument, tak chytám úplně jiný jako pohled trošičku na to. Takže... Jaký je pohled? Nevím. No právě my jsme na to, nebo takhle, my jsme poslouchali Opravdový zločiny a tam se vlastně o tom bavili. A oni vlastně řekli, že to byly rozmazlený kluci prostě. Jo, že sice ano, ten táta na ně byl přísnej, nevím, jak to tam bylo s tím zneužíváním teda. Já myslím, že ty holky tam zrovna říkaly, že mluví o někom, kdo se nemůže bránit, nebo něco takového. Nevím. Ale má to 9 dílů, tak jsem zvědavá, co z toho nakonec bude. Byl jako psychicky utlačovaný, vole. Nebo jako... Ale víš, že podíváš se... Byly to rozmazaný nápovědy. Ne, propověz to. Byly to jednoho a půl dílu. Hmm. To byly prostě rozmazlený fakani, který byly prostě... Kterým se postupem nějakým časem sem tam psychicky ublížilo. Hmm. Ať už letěl ten táta na ty kurty, že jo, nebo prostě něco, nebo mu ta máma srazila to tupé. Oni jako sexuálně měli zneužívat. Jak ten táta, tak ta máma. Jo. No, to oni říkali, no. Kdo to říkali? Oni dva. No to ještě neviděli. No to jsme tam ještě neviděli. Žádnou zmínku o tom. Aha. No, jdem se pustit Simpsonovi posledních. Vlastně, proč by frajer, který má takový rozpočet, zneužíval jako svoje syny? To já nevím. Nevím, já u toho nebyla. Jdeme se pustit Simpsonovi. Teď u toho poslední dny usínáme. No, tak já už se s váma rozloučím. Mějte se moc krásně, my už jdeme chrnět. Ještě se samozřejmě musíme připravit do postele, ale už jdeme chrnět. Mějte se moc krásně a uvidíme se zase u dalšího vlogu. Ahoj!